Takže zdravím všechny, mé jméno je Vanessa, no a dneska si spolu zahrajeme to Award normální rodinku, takže jestli chcete vědět, jak to skončí, tak rozhodně dejte like a jdeme na to. Jinak ještě rychle seznámíme se s postavami, které tady jsou. Jinak už může mít na to. Tady ta malá holčička se jmenuje Anetka, je jí 7 let. Tady to je táta, jmenuje se Lukáš, je mu 45 let. Tohle je maminka, jmenuje se Martina, je jí 41 let. Tady to je starší sestra, jmenuje se Rebeka, je jí 12 let. Tady to je mladší sestra a je jí 10 let a jmenuje se Nary. A tady to je nejmladší dítě, je to kluk a jmenuje se Vojta a jsou mu 2 roky. Takže jdeme do příběhu. Mami, no dcero, no Rebeko, co je? No, můžu jít do svého pokoje už, sakra. Jo, všichni už běžte do svých pokojů. Já mám tady pokoj, já mám tady. Takový super stylový pokoj. My máme tady spolu, naopak. A my máme tady spolu. Děti, půjdeme do kuchyně si dát snídaní, jo, už je ráno. Jo, my už jsme takhle převlečení, ale já si dám ještě jinčí oblečení, třeba tady to. Já si dám tady to pejskový. Děti, snídaně. Ježišmarja, to jsou fakt rodiče. Se jdu taky převlíct. Mám jenom šaty. A tak divný. No, tady ty vypadají, jak do mě škrtily na krku, tady ty mi zase odhalujou krk, tady ty jsou dobrý. Čau, luzře. Ach jo, no to je jedno. Se taky převlíknu. Tady to je takový krutý oblečení. Nebo tady mám ještě nějaký autor, ne. Už jsem krutá, haha, ségra, buď stichejš. Děti, nehádejte se, jo? Dobře. Já si vemu asi tady to růžový, nebo tady to barevný, ne růžový. Co ty, Vojto? Já nevím, co si vemu. Tak já tady mám samý plíny a to jsou jakože pyjamo prostě. Tak asi tady to. Tak jdem. Dobře, Anetko. Tak holky, jdeme na snídani. Co byste si dneska dali? To, co máme. Já jsem nenakupovala. Možná mám mít prázdnou ledničku. No to jestli jo, tak já normálně se zblázním. Já nic nenakupovala. Počkej, jestli nemám nic v ledničce, tak já umřu hlady. Možná jsme měli včera jít to nakoupit, nic tam určitě nebude. Jo, měli jsme pravdu, nic tam není. My bychom se zrovna něco všichni dali, tak prostě půjdeme nakoupit. Prostě půjdeme do obchoďáku, nakoupit nějaký to jídlo, nějaký to zboží. Co byste si holky dali? Já ani nevím. Tak, obchod je zde. To něj mi právě půjdeme. Hustý rým, tati. To jsem prostě jenom naplácal slova. Dobrý den. Dobrý den. To jste vy. Vy dneska máte všechno zadarmo. Protože vy jste prej ta nejlepší rodina, takže vy všechno máte zadarmo. Jo, my si jenom chceme koupit nějaký jídlo. Mohli bychom vzít nějaký kuře. Na večeři třeba. Já bych si fakt něco dala. Tak zlato jdi najít něco. Cože? Kolik stojí jeden ten jakýkoliv mazlík? Co, jako fakt? Stojí 300 korun. Cože? 300? 300? To jste se asi zbláznil.
Teď já nemám ani 200, ani 100. Teď to je normální cena. Jinak tady ten lenochod, ten stojí 1000 korun. A tahle liška? Ta není na prodej, to je ten. Prostě prodavač. Dobrý, No tak já si asi koupím, kolik stojí ten pavoušek? Nebo ty morčata si kupuju. Jo, ok, stojí 30 korun. Tady, já si teda budu muset vybrat, ach jo. Obě dvě? Jo, teda jedno stojí 15, druhý taky a takhle stojí 50 korun. No tak to si už jdu rovnou vybrat. Vybráno. Tak tady teda jsou ty vaše prachy, no. Děkuju, asi takhle vemu, děkuju. Dobře, já si teda koupím tu klec. Děkuju teda, na shledanou. Co jsi to zaskoupila? Kolik tě to vůbec stálo? No, stálo mi to 10 korun. Vyklap to. Vyklap to. No dobře. Stálo to kolem 100. Co? A to si už dlouho ty peníze scháme v trezoru a ty je takhle rovnou vyplejtváš? Já se omlouvám. Já už ani normálně nemám. Pardon. Já už normálně na ní prostě nemám. Máme, to je dobrý. I tati. No tak to teda dobrý úplně není. Koupíme to jídlo a půjdeme, takže tak. A ty morčata buď vrátíš, nebo je vyhodíme. A vůbec jsou živí? Nebo si koupí jenom jedno? Co? Ale že jsou sourozenci. A myslíš, že mě to zajímá? Vy jste taky sourozenci a jste na sebe zlí, jdi je vrátit. Ach jo, tady máte morčata, teda zpátky. Já se jenom mám tady to. Ne, musíte dát peníze. Ty jsi fakt žrout bankomat. Ne, vyseju se na tebe. Ty jsi tak sprostej. To mě vůbec nezajímá. Nakoupíme to, co jsme teda potřebovali. Dneska jsem tak jakože trošku i rád, že jsme tady měli všechno zlevněný, ale takhle se chovat, no to je jedno. Já prostě už nechápu. Příště půjdeš sama nakupovat. Bez komentáře. Ta tlačenka, tati. Jo, tu jsme vlastně chtěli koupit. Jo, díky zlatičko za připomenutí. Já se bojím, táty. Promiňte, děti, já nechci být tak zlej, ale prostě musím, no, protože máte hloupou sestru, která je prostě hloupá, no. Naschledanou. Jo, pardon, že to pípá, ale máte to prostě zadarmo. Já fakt zase nemůžu. Měli jsme jenom nakoupit nějaký ovoce. Mazlíčky. Proč? K čemu nám budou, když je stejně sežerete? Proč bychom žrali mazlíky? Nevím, ale jak jsme řekli, prostě jsme chtěli jenom snídu a tečka. A čárka. Nebuď drzá držka, nebo ti rozsekám obličej. To neuděláš. Věř mi, že to udělám, ale to je jedno. Chtěli jsme rodinko snídani, tak už jsme teda nakoupili to jídlo. Tak. Ale nemusel jsi být fakt zlej. No, to je možná pravda. Ale zlobila jsi, takže jsem musel být trošku zlej a trošku zakročit. Dej to do koupelny, prosím. Dobře. To je hned tady, takže to není zase tak daleko. Tady je přesně na to místo. Můžu do výřivky? Teda do výřivky. Můžu do sauny? Ne. Prosím, jenom na hoďku. Ne. No dobře, můžeš, ale na hodinu ne. Dobře, děkuju. Horko. Já si z ní jednou picnu do hlavy. No jo, no. Musíš si zvykat prostě. Já si zvykám už, lásko, 12 let.
Já vím, no, je to holt s ní těžší, když už se dostává do puberty. Ne. Ona je už v pubertě od svých 5 let. Nebo rovnou už od 2 let, kámo. Lácko, uklidni se. Jo, dobře, ale fakt už je v té pubertě, jako měla jí mít spíš ve 13 nebo ve 14 nebo v 15, ale ona ji už má, kámo, od dětství. Já už fakt z ní nemám. Pardon. Já už fakt z ní nemám, jako. Jsem na ní naštvaný. Ale prostě ona by chtěla ještě dalšího mazlíka, když už má 2. Co? Jaký? Jo. Jo, promiň, já jsem vlastně trlo, já myslela jako děti, ale oni se nepočítají jako mazlíci. To si řekne jako milé. No, dobře, já už jí teda jdu seřvat za to, jak to, že tak dlouho v té sauně. No, pojď se radši vyčistit zuby. Nekoupili jsme kartáčky, tati. Tak já ti to pustím a zamknu. Prosím, ne. Prosím. No dobře. Vylez. Promiň, tati. Nedělej kraviny. Neměl jsi do té sauny vůbec chodit. No dobře, promiň. Tak, všichni si musíme zkontrolovat zuby. Jasně. Dneska totiž je úterý a to jsme si řekli, jakože jsou prázdniny, že jo, ale řekli jsme si, že v úterý prostě si vždycky mám kontrolovat zuby. Takže, tak. Moje je rozhodně červená, jako. Ne, tvoje není červená. Jo, vlastně je červená. Moje je fialová. Moje je zelená s láskou. Moje je žlutá s bráškou. To se rýmovalo, seš šikulka. Dobře. To je šikulka, to je šikulka. To nebylo vůbec šikovný, radši si půjdem zkontrolovat ty zuby. Já už mám od dětství takový zářiv. Dobře, mám je žlutý, ale to je jedno. Ups, pardon. Kam to zmizelo? Jo, tady. Já mám taky takový dobrý zuby. No, já budu mít určitě lepší, protože jako jsem starší, že jo. Ne. Byla řada na mě. Takový bohužel mám rovnátka, no. Ach jo. Ale jinak máš to hezký. Já mám 1 zub. Já také. No, takže jsme všichni zjistili, že máme všichni krásný, bych zapomněla, krásný zuby. Můžeš se nám předvíst ty, tady to jsem jinak já, jo, kdybyste se všichni ptali. Tak. To takhle mě vyfotili, když jsem měla ty vlasy, jakože ten celík jsem měla takový na stranu, aby jako nebyla žádná porucha v té fotce. Já si radši sundám brýle a řekněte mi, jestli je to tak dobrý. Ale já se radši nechám, já už se je sundám. No, máš moc hezký. Já to věděla, jsem královna. Mám nejlepší zuby. Jo, pardon, už po druhý. Mám nejlepší zuby na světě. Jo, tak radši, už se uklidníme. A nasaď si ty brýle. Aha. To není moje pusa. Ups, já zapomněla jí říct, ať si sundá to z těch zubů, ty náhradní věci, aby ti to podrželo tu pusu, že jo, aby se ti nezavřela. Tati! Mám takové sudy! Dobře, už se uklidníme. Co jsme dneska šli k zubaři? Dobře. Dneska, teď je úterý. Zubaři budou mít zavřeno.
Jdeme, celá rodina. Tak jdeme. Jdeme ven. O, co snídá? No, tak to určitě, to by si byla ještě ráda, co? Aby si měla ještě víc kazu, aby si ty zuby měla úplně hnusný, úplně na prd. Na prd. Ty jsi ale blbý dítě. Tak vítejte u zubaře. Děkuji, jaké. Ty si počkám. Vítejte u zubaře, jste nějaká velká rodina. Jo, to jsme teda. Hlavně měly jít k zubaři moje dcery. Všechny? Jo, i já. Kluci teda ne. Teda vlastně jsme měli jít všichni. Jo, tak si to vemte. Jo, dobře. Řekne si vaše číslo a vy půjdete. Ale půjde každý sám, jasný? Ale moje děti nemůžou jít sami. To mě nemůže zajímat, jakože fakt pardon, ale prostě musí to dítě jít jakože samo. Co? Já se moc omlouvám, ale tohle je mé práce, chápete? Jo. Jednička. Dobrý den, já jsem tady měla být kvůli kontrole zubů, víte? Jasně. Takže my už vám to tady uděláme, zkontrolujeme vaše zuby. Jo, vidím, že vaše zuby perfektní, až na jeden zubek. Doporučuji si jeden úplně vzadu stoličku, jo. Tu 6, tak si ji prosím čistěte častěji. Děkuju, nashledanou. 2. Já jdu. Dobrý den, když jsem u vás naposled byla, dostala jsem rovnátka. Jo, to si pamatuju. Takže vaše zuby byste tady měli ukázat, tady jsou jiných, pardon, já jsem hrozný, já jsem v tom hrozný, takže vaše zuby takhle dřív vypadaly a dnes vypadají. Pane, jste v pohodě? Počkej, to ne. Hele, pane, nevypadáte zrovna nejlíp. Já poprvé tady jsem, takže takhle vypadají vaše zuby teď. Ale dřív byly takovýhle. Byly nalepený strašně u sebe. Takže teď už vám rovnátka můžem pomalu sundat. A gratulujeme, že jste si jako je nechávala ty rovnátka častěji. Moc vám svědčí ty rovnátka, jenom pojďte sem. Tady ten zub vám tlačí jiný zub, takže my vám ho vytrhneme. Dobře, počkejte, nebojte. Jau. Au, to je bolest. Děkuji za zub. Vlastně nemáš zač, holčička. To je vlastně i moje práce, když jsem zubař. Mami, on mi ten zubař vytrhl zub. Au. 3. Dobře, už jdu teda. Dobrý den. Jo, slečno, vyhoďte to tady. To už tady není potřeba, tady není koš. Jo, je tady koš. To je sice na toxický materiály, ale to vy určitě nemáte. Takže si vaše zuby teď zkontrolujeme, aby jsme zjistili, jak na tom teď jste. Jo, jinak, pardon, když to zapnu, tak tam budou i zuby jiných lidí. Já vám to tady zasnu, aby to tady trošku zadělám, dobrý. Takže kdybych to teď zapl, tak tam budou zuby jiných lidí. Tohle totiž vaše fakt nejsou, pardon, ale fakt ne. Vaše zuby jsou... Já mám dokonalý, jako ty plesnivá hlavo. Já vám jenom vrátím ty vaše rovnátka, co jste měla mít. Já nemůžu najít. To je strašný. Fakt.
Jako, kdyby šla moje sestra, tak by měla určitě lepší zuby než já. Vaše sestra tady byla už a jejich zuby nebyly zrovna extrémně úžasný. Jenom já vaše zuby nemůžu najít prostě. To si děláte srandu. Jenom tamhle vám jeden zub hrozně tlačí všechny zuby, takže vám dám takhle rovnátka. To bolí. Au, jste se mi hrabal v puse. Au. Já dělám jakože zubový efekt, jakože trhá ten zub. Pardon. No, vaše zuby jsem nějaký vytrh ale tady bohužel všechny vaše zuby, co vám spadly, tak vytrhl jsem je, ale vaše zuby přesně byly všechny dobrý, takže jsem je schoval, ale tady ten zub je hrozně toxický, takže proto tady máme díky bohu tady ty pytlíky. Takže ho hlavně tolik asi neukazujte vaší rodině. Dobře. Promiň, to jsou ty zuby. Proč máš ten toxický pytlík? Mám v něm zub. Proč? Jak to, že tam máš ten zub? Nevím. Hele, tak já už na to nemám. Prostě už půjdem na shledanou. Jako už mě to tady fakt nebaví. Čekáme 3 hodiny, aby jsme se dozvěděli strašnou věc. Půjdeme na lyže. Ne, jsou prázdniny letní, půjdeme na vodu teď. No tak dobře, děti, půjdeme na vodu. A proč nemůžeme jít na lyže? Proč furt posloucháte jenom tu blbou mladší sestru? Je starší o 1 rok, ale furt je mladší o 1 rok, ale furt je mladší. Dobrý den, co to máte se zubem? Další chytrý rým, vlastně s celou pusou. Máte ji oteklou jak prase. Jo, můžete se u nás počít plavky, jsem chtěla zrovna říct, ale zapomněla jsem to kvůli ní. Kvůli mně, jo. Já už mám plavky. Tady to nejsou plavky. Dobře, tady to jsou plavky. Co to vaše dítě má s hlasem? Normální hlas, Ježíš. Co vám je? Do toho ještě k tomu. Do toho prostě. Mami, to by to vyhodila tu čelenku. To je jedno, mě už je to jedno. Stejně jsem se jí chtěla zbavit. Holky, děti, nechoďte ještě do té vody. Já už jsem velká, já dělám stěnu. Dobrý, hotovo, to bylo rychlé. Prosím, ještě nechoďte do vody, jo, počkejte na nás. Je, dobře. Tak. Nesmíme na to zapomenout, jestli na to zapomenem. Tak já normálně už se prostě neznám a sunisty rovnátko vypadáš v tom hrozně. Já už jsem taky hotová. Co se ti to stalo s hlasem? Nic, vlastně ty rovnátka mě trošku zvětšily pusu, nebo nějak zvětšily, nebo stížily hlas, takže proto. Jdeme se osprchovat. Dobře. Tady nám teče sprcha. Já si nasadím brejle. Zlato, neber si do té vody brejle. Já si je taky možná nevemu. Tak. Sundat brejle. Snad nám je nikdo nezašlápne. Tady máte klíče. Ano, od vaší skřínky. Nebo tady to budou klíče. Dobře, já je budu mít furt u sebe. Tak děti, plavky už máme, že jo? Ano. Hele, to je jedna prostě, jo? Holky, já už jsem teda taky v plavkách, takových úzčích, prostě, který jsou už, jakože pro starší děti.
Dobrý. Tak, ještě já, počkejte, takhle rychle nasadím můžu. To jsou pro nějaký menší kluky. Dobrý den. Dobrý den. Tady vítejte ve výřivce. Tady můžete být jako ve výřivce a tady je jakože bazén. Já půjdu do výřivky. Já taky. Takže tím pádem tam musím mít i já, protože je děti, že jo. Já tam nechci tím pádem. Jestli ty brejle mami můžu nechat? Jo, nech si je. Počkej, ty jsi neměla ty, ne? Ty jsem měla já. Holky. Já je měla. Nehádejte se, kde je zasmala. No jo, my jsme ji tam nechali. Aj. Počkej, co to máš za plavky? Tyhle si neměla, ne? Měla. Počkej. Tohle je ujetý, tady to si neměla, ne? Měla. Aha, tak promiň, já jsem hrozně zmatená z toho. Sednout a chillovat. Mami, ty klíče si měla možná nechat tam. Ne. Hele, tam něco vidím. Děti. Ne, tady máte to, dobrý vám, vy se neutopíte. Tady ve vodě. Plavčíku, tam se něco topí. Ne, to je dobrý. Lásko, vezmeš si mě? Ne, ježiš, to se zbláznil. Že se tady někomu ukrad. Vy jste našel můj prsten, vy jste ale bůh. Jsem jenom hledal. To je super.